to nebude jak jednoduchý, jak to vypadá. To je zjedno. Jako jo, vlevo, no, to je to lepší sokol asi. Ne, no to určitě není, že to nejde. Jo, můžeš zrušit. Já jsem chytal ty díry vpravo, jelikož nejsem moc žabař. Respektive jsem žabaž v jiném než spárovém smyslu. Yeah,
Tady by to šlo. Je, to už je nahoře tady, aha. Já myslím, že se ještě poleze, to už je vrch, tak dobrý. Tak já to zajistím a... Bylo to lehký, no. No pod kruhem byl jeden těžký krok, tam jak jsem se trochu zase. Jako musím říct, že nejtěžší krok byl pod druhým kruhem. Musím říct, že je to jedna z více cest poslední dobou, který jsem lezl, kde krok pod kruhem byl těžší než kroky nad kruhem. Taky díky moc, jo. Dneska je